tak já si myslím, že to utkání bylo na horu, tak zbytečně jsme dostali dva góla. Paně ze standardek, tak bohužel zaplatili jsme na to. Tak nevím, to vyhodnotí ten trenér, tak myslím, že já to nemůžu nic říkat, tak uvidíme, tak co nám na to řekne trenér. Tak hodnotí se to blbě, prohráli jsme, myslím si, že jsme dostali dva zbytečný góly. Pak už si to Sparta hlídala, prostě když Sparta se na domácí půdě dostane do vedení, tak se to těžko obrací. Myslím si, že prostě tam rozhodly dvě standardky a pak Sparta si to už hlídala a bylo prakticky po zápase. V první poločas jsme si občas i sami sobě překáželi, balon nám odskakoval od nohy, prostě jako kdyby tam byla nějaká nervozita a prostě v poločase už jsme neměli co ztratit, tak jako kdyby to z nás spadlo a začali jsme hrát trochu. Škoda ty šance, co měl Přikras, že to nespadlo do brány, protože pak by zbývalo nějakých 12-15 minut a ještě se s tím určitě dalo něco dělat, ale po tom vyloučení Barryho už si to Sparta jenom strkala vzadu a my už jsme jenom nechtěli dostat gola a byli jsme prakticky bez šance.